učení, páni zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. Včelka Mája, máhne křídly včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. Někdy je lenošení hezké. Ale když se vůbec nic neděje, je to nuda, nezdá se ti? Dřív jsi byl daleko línější. Co bylo, bylo. Teď ale vím, že ranní ptáče dál doskáče. Nesmíš to brát do slova. Chápeš? Teď si zaletím někam, kde se aspoň něco děje. Nazdar, Májo. To se nedá poslouchat. Hej. Hej. Hop. Ticho tam dole. Ticho tam nahoře. Co je to za rámus? Odkud se vzali? Nevím, vůbec je neznám. Halí, halo. Dobrý den, velevážení. Zdraví vás rodina Škvorova. Dobrý den, milí sousedé. Sousedé! Jen mějte, miláčkové, chvilku strpení. Hned to bude. A pořádně děti kousejte. Tak tady vidíte, co si někteří představují pod pojmem výchova dětí. Říkala jste něco, paní Beruško, nebo jsem měla takový dojem? Škoda slov. Vy určitě nejste zdejší a dlouho se tu nezdržíte, doufám? Dříve jsme bydleli tamhle na louce u lesa, ale jisté velice závažné důvody nás nutí hledat si domov jinde. Doufám, že ne tak. Víte, s některými našimi sousedkami jsem se nemohla shodnout v názorech na výchovu dětí. Ale ano, já připouštím, že naše děti jsou poněkud živější. Mně je to úplně jasné.
jasné, vyštvali vás, protože jim vaše děti šly na nervy. Ale kde pak, už se nám tam prostě nelíbilo. Mami, dej nám ještě kusy. Pětina, za chvíli bude oběd. Ty jsi zlá matka, se. Takhle se svou maminkou mluvit nebudete, jasné? Přátelé, to bude hotová katastrofa, jestli se nám tu usadí. Nezbývá nám, než doufat, že to nemají v úmyslu. To ještě ani sami nevíme, až podle toho, jestli se nám tu bude líbit nebo ne. V tom případě vás musím upozornit, že zde není tak pěkné bydlení, jak by se snad zdálo. No právě, je tu vlhko a sluníčko svítí jen pár hodin po ránu. Tak proč tady bydlíte, když je to tak příšerný? Tati, já už nechci jít dál. Z toho vlhka mám pořád kaše. Nezůstaneme tady, prosím. Já už taky dál nechci, mami. Tak dobrá, zůstaneme tady, ano? Jistě. Paní Škvorová. Ano? Zajisté tu míníte zůstat jen na jednu noc. Přijde na to. Když se nám to bude líbit, tak na pořád. Na pořád, to je hrůza. Oh. Proti jednomu přenocování bychom nic neměli. Ještě to tak? Chápu. Pojď, Helo, budeme si hledat domov někde jinde, kde bychom nikomu nepřekáželi. Jistě. Je. Yeah. A vy tady hezky počkáte, až se pro vás vrátíme. Jo! Jo! Halo! Hej! Hej vy, počkejte! To se tu zatím máme zlobit s vašimi nezvedenými dětmi? Vemte si je sebou! Ano! Proč jste tak zlí? Co vám vlastně Škvorovi udělali? Co? Je hodná. Umíte si představit, jak musí být unavení, když přišli z takové dálky? Můžete si tu hrát, já vám to klidně dovolím. Yeah! Ty jsi ale milá včelka, buď tak hodná a trochu na ně dohlédni. A vy, kluci, tu malou slečnu pěkně poslouchejte. Buďte tady hodné, děti. To nám scházelo. To si nadrobila Mája. Tak ať si to taky vyví, že? Tady se prostě nedá spát. Hope, počkej! Co ještě chceš, Májo? Jdu někam, kde je klid. Pojď si s náma hrát. Pojď si hrát. Hej, nepřičte. Nesmíte dělat takový kravál. Slyšíte? V noci pláču. Když budete hodní, ukážu vám pěkné místo, kde si můžete hrát, než se vrátí tatínek s maminkou. Chcete? Chceme! Nejdřív si vás spočítám. 1, 2, 3, 4, 5. Ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5. Jak to jeden mi chybí? Aha, kde mám brýle? Kde mám brýle? Brýle, kde jsou moje brýle? Kde? Tady jsou, je! Mně se dělá, nevolno je! To je ale sprosté, takhle mě vylekat, Májo. Ty jsi chtěla, aby tu zůstali, tak nyní dávej lepší pozor. Neslíbili jste mi, že nebudete zlobit? Jasně. No tohle, už zase jeden chybí. To je žalud. Avaz. To je prima trampolína, je! Hopla! A? Zvíste! To ti dám líbit!
slyšíte? To nejde. Co je zase tohle? Nechte toho! Nechte toho! Okamžitě pojďte dolů! Tady Tomáš má jotropí jen samou neplechu a ty jsi nabídla, aby tu zůstali. Ty jsi nám to zavařila. Hned jak se vrátí jejich rodiče, řekneš, aby si je odvedli. My jich máme dost. Máme jich dost. Chcete je vyhnat? Ovšem, darebáky tu trpět nebudeme. To jste si upekli za mými zády. Upekli, neupekli, ale ti uličníci musí pryč. My jsme je tu nechtěli od samého začátku. Tak děkujeme pěkně, už jsme tu zpátky. Ano, děkujeme ti, včelko. Počkejte, pak chvilku. Nekřičte tolik, děti, na každého se dostane. Tak co, našli jste byteček podle svých představ? Ještě ne. Vždyť se nic neděje, dokud nenajdeme to pravé, co se nám bude líbit, tak tady zůstaneme. Ano, ano, to bude prýma. Zůstanou. Tak, a já první. Je máme. Tu máte. To je moje. Je moje, a to moje. No, vy si dělejte, co chcete, ale já jim prostě nedokážu říct, aby šli pryč. Ještě jednou ti moc děkuju, že ses nám postarala o děti. Počkej, něco jsem ti přinesla. Vem si. Jen se neupejpej a vem si. Děkuju. Dala mi dárek a já bych je měla vyhnat. Tak to stačí. Dej mi ještě, mami, ještě trochu. Ne, ne, už jsi měl dost. Paní Škvorová. Co pak je? Jestli chcete, ukážu vám krásné místo, kde můžete přespat. Sem se všichni pohodlně vejdete a je to nejkrásnější místo v okolí. Opravdu? My se rádi spokojíme s čímkoliv. Takže se ráno zase uvidíme, ano? Stavím se tu. A do té doby hodně štěstí. Naschledanou a dobrou noc. Já nevím, ale nějak se mi tu nechce líbit. Uvidíme, co se z toho vyklube. Vilíku, hej, Vilíku, ty starý ostalče, probuď se. Chtěl bys zažít dobrodružství, ale všechno zaspíš jako jezevec. Ale proto mě ještě nemusíš budit a kazit mi takový krásný sen. Zrovna jsem vlezl do květu a v něm ti bylo medu. No tohle, on pořád ještě spí. Tak si spí dál, ty ospalče, já poletím sama. Staré přísloví praví. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Leď si. Tady to ale vypadá jako po vichřici. Tohle museli spískat Škvorovi. Halo, kde jste? Halo, pane Škvore. Ještě včera večer tu bylo krásně a teď hrůza. Takhle krásně, už jsem se dlouho nevyspala, ale teď se musím postarat o snídani. Aha, tady jsi, dobré jitro. Co pak se ti stalo? Zajímalo by mě, jak jste se vyspali. Děkuju, opravdu báječně. A úplně jsem zapomněla vzbudit děti. Vstávejte, miláčkové, sluníčko už taky vstalo. Cože, vy jste všichni spali tady dole? Samozřejmě, kde jinde? Že mě to hned nenapadlo, tak to vy jste zničili ty květiny. Zdejší květiny byly zvlášť měkké a pohodlné. Ustláno bylo na to tata, děti nám pomohly. Jste hnusní, hnusní! Zmizte, táhněte! Co to ní dělo, Ludmu? Co to ní dělo? Koukejte zmizet, ať vás tu nevidím. Mám takový nepříjemný dojem, že jsme se jí něčím dotkli. Vypadá to tak. Mlčte a vypadněte. To mám za to, že jsem vám chtěla pomoct. Zbalte si svých pět švestek a táhněte.
Ta naše Mája je ale v ráži. Aha, to jí určitě tak rozčílili ty polámané květiny. Tak tady nocovali, co? Pojďte se všichni podívat na tu spoušť. To byli určitě zase ti rošťáci. Co se děje? Včelka nám tu včera dovolila přespat. Asi jsme ji něčím mimo děk rozlobili. Asi. Taková drzost. Oni ještě dělají, jako kdyby nevěděli, co provedli. A přitom se stačí kolem sebe rozhlédnout. Dovolíte, abych k tomu také něco řekl? Mája vás včera zavedla na tohle překrásné místečko. No a? No a vy jste z něj přes noc udělali úplnou spoušť. Je to tak, Májo? To přece nemůžeme nechat bez potrestání. Správně, jsou to strašní tvorové. Jasně, ať se okamžitě zbalí a vypadnou. Co tady ještě dělají? My sice nechápeme, proč se na nás tak zlobíte, ale než abychom si nechali nadávat, to raději půjdeme. Jistě, takové urážky si nemusíme nechat líbit. Pojďte. Děti, jdeme. Děti, ať už jsme pryč. Děti, nevšímejte si jich. Víš, Hope, že je mi jich najednou docela líto? Jak to? Vždyť jim vynadala a vyhnala si je, Májo. Ano, já vím, ale přesto. Tím se netrap, Májo. Hopsa! Konec konců, chovali se absolutně nemožně. Pomoc! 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 Chytla se chudinka! Pomoc, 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 nebi! Už je ztracená! Vydrž, už letím! Pryč, pryč od ní, pryč! Nechte jí na pokoji, pryč! Je to! Nechte ji na pokoji, jestli ji nenecháte, tak vás bodnu! Koukej, zmize! Nebo tě sežeru taky, hlá! Vy? Co to tam provádíte? Vidíš, ne? Hopla! Výborně! Právě, děti! Jen mu dejte! Tu máš! Hopla! Dojdej! A ještě jeden! A ještě! A teď se dívejte! Co to děláte? Výborně na to! Neměl bych to říkat, ale jsou to blázni. Si ještě nepochopila, že nám děti pomáhají stavět nový dům? Vážně si chcete postavit dům z kytek?
Já mám takový dojem, že nás škvory vidíte poprvé v životě. Kvůli domu ještě nemusíte zničit všechny kytky v širém okolí. Kytky v celém okolí. Asi vám to bude připadat zvláštní, ale my můžeme bydlet jenom v domě s květin. Rozkousané kytky se totiž rozkládají a vytvářejí pěkné teplo. Co? Takže vy bydlíte na smetištích? Jsem já to ale hlava, vždyť přece existuje celá řada hmyzu, který žije na smetišti. Tak se mi zdá, že bude lépe, když odejdeme. Ano, jdeme dál. Tak, miláčkové, nezapomněli jste nic? Haló, pane škvory. Tak, co je? Chtěla jsem vám jenom... To je v pořádku, já to pochopil. Najdeme si nějakou skládku, kde nemůžeme nic zničit. Jistě. Si, Májo, to byl zase jednou nudný den. Představ si, že se vůbec nic nedělo.